Někdy si říkám, jestli má smysl tyhle ty klasiky od Case filmovat a fotit, protože jsou v podstatě pořád stejný, mění se v podstatě jenom střenkama. Tohle je mini Copperhead, jasně daný vzor nože. Nevím, jestli jsme si to tady někdy představili. To je jeden z důvodů, proč je dobrý to občas udělat a ten nůž si představit. I kdyby to bylo opravdu jenom kvůli těm střenkám, v tomhle případě je to pravý paroh. Takový mini zavíráček do kapsy, ať už do města nebo jako doplněk pro někoho, kdo nosí velký nůž do přírody, ale čas od času si potřebuje udělat nějakou drobnost, třeba i zdravotní pomoc, nějaký děubání kuřích ok a podobně. Ale myslím si, že nejvíce tyhle nože používali v minulosti na uřezávání špiček doutníků nebo řezání kusů žvíkacího tabáku nebo půlení doutníků. To mě připomíná slavné scény z té volné trilogie od Sergia Leoneho, hrál Clint Eastwood. A podobně jako inspektor Colombo v podstatě nikdy nebyl zabraný bez doutníku. A měl takový kraťasy, takže myslím si, že, a dokonce si myslím, že tam byla i někde scéna, kdy si ty delší doutníky půlí, aby je měl krátký, pěkně těsně v urtu to většinou měl. Jen po Colombovi asi nejslavnější kuřák doutníků v kinematografii.